Ahoj, já jsem Oli a dnešním tématem je hybridizace. Ta je často strašákem ve škole, ale přitom je to způsob, jak se dá vysvětlit, jak vypadají vlastně v prostoru molekuly. No a definici jsem si tady napsala. Je to energetické sjednocení orbitalů. A než jako tady vysvětlím, co tato definice znamená, tak se pojďme podívat prakticky, co vlastně asi znáte. To znamená, zkusme si to vysvětlit na té nejjednodušší možné molekule, a to je metan. Takže metan je CH4. No a první potřebujeme vědět, jakým způsobem samozřejmě se v prostoru okolo uhlíku uspořádají čtyři vodíky, protože normálně si uvědomujeme, že uhlík je čtyřvazný a na něm jsou tedy navázány čtyři vodíky. No a abychom byli schopni napsat tu hybridizaci a zjistili vlastně, jaká ta hybridizace je a za další, jaké je prostorové uspořádání metanu, tak potřebujeme si napsat elektronovou konfiguraci uhlíku. A to tak, že budeme tam schopni vidět jako by čtyři ty sigma vazby s těmi vodíky. Takže uhlík má protonové číslo 6 a tím pádem jeho elektronová konfigurace je a potřebujeme jakoby umístit 6 elektronů. Jo? Takže to víme, že vlastně, když je protonové číslo 6, tak má zároveň elektroneutrální atom 6 elektronů. Jo? Jako to protonové číslo. Takže podle výstavového principu první dva elektrony budou v orbitalu 1s, dva elektrony budou v orbitalu 2s a poslední budou v orbitalu 2p. Tak, to je něco, co asi znáte už z dřívějších jakoby témat, to znamená, toto je elektronová konfigurace. No a teďka, když si to napíšu do takzvaného toho, do těch čtverečků, protože každý čtvereček je nějaký orbital atomový, tak tohle jsou dva orbitaly s a tohle jsou tři orbitaly p. Tak, tady jsou tedy dva elektrony, další dva mám tady, no a potom mám další dva podle toho Hundova pravidla zaplnění tímto způsobem. No ale tady bychom viděli, že vlastně kdyby tečka měl nějakým způsobem navázat ty vodíky, tak vlastně je schopen navázat jenom dva, protože vlastně má jenom dva volné elektrony. Proto je uhlík ve většině sloučenin, tak aby byl čtyřvazný v takzvaném excitovaném stavu. Takže první vrstva je samozřejmě, jsou dva elektrony. A tato vrstva nás celkově moc nezajímá, protože vlastně je schovaná více jakoby uvnitř. Ale co nás zajímá, je valenční vrstva. A to je konkrétně druhá, čili ta vždycky ta poslední. No a teďka, když je to excitovaný stav, tak excitovaný stav je stav s vyšší hodnotou energie, nebo prostě dojde k tomu, že ten atom pohltí nějakou část energie a tím pádem může přehodit, osamostatnit prostě elektrony tak, že přehodí nebo oni prostě přeskočí do orbitalu s vyšší energií. A tím pádem, když teda se tohle stane při tom excitovaném stavu, tak tady ten volný elektronový pár jsme osamostatnili, to znamená je z toho další volný elektron a tím pádem vidíme čtyři samostatné elektrony. Tak. A tyto čtyři elektrony jsou schopné tvořit čtyři vazby právě ze čtyřmi vodíky, jak vidíme zde. Napíšu vodík takto a víte, že vodík má po jednom elektronu, takže proto tvoří jakoby sigma vazbu ten sdílený pár. No a teďka důležitá pravidla, která musíte znát pro hybridizaci. Za prvé, do hybridizace počítáme všechny sigma vazby. Takhle se asi sigma nepíše, vždycky s tím mám nějak problém. Takhle nějak se píše sigma, ale je to sigma, ta jednoduchá kovalentní vazba. Takže počítáme tam sigma, případně později se naučíme takzvané, že se tam počítají taktéž volné elektronové páry. Ale o tom až později, to bude takzvaná teorie Vsepr. A teďka za druhé, co je zase podstatné, pí vazby, to znamená ty, které jsou dvojné a trojné potom, jako kdyby jenom ty pí vazby, nepočítáme do hybridizací. To znamená, neovlivňují potom ten výsledný tvar nebo tu teorii, aby vlastně vyšel ten daný tvar, jaký má být. No a teďka, když počítáme sigma vazby do hybridizace nějakého středového atomu, jako je tady tento uhlík, tak vlastně my jsme si už řekli, že vlastně když definice sigma vazby je ta, že pokud dva různé atomy vytvoří mezi sebou vazbu, tak v tu chvíli ta první vazba, která mezi nimi vznikla, se nazývá vazba sigma.
Pokud ale vytvoříme ještě další, a to znamená, vznikla by mezi stejnými atomy, ale úplně stejným vlastně tím i tím atomem druhá, tak to už je vazba pí. Jenomže tady vidíme, že vlastně mezi jedním uhlíkem a tím stejným a jedním vodíkem je jedna vazba. Další vazba ale vznikne sice mezi stejným uhlíkem, ale už novým vodíkem, takže je to zase vazba sigma. Tím pádem všechny tyto vazby jsou vazby sigma. A z toho důvodu všechny tyto vazby počítáme do hybridizace. A teďka kreslí se to tímhle způsobem, že vlastně označíme si, že z orbitalu S a ze tří orbitalů P vychází 4 sigma vazby, takže všechny tyto orbitaly budou v takzvaně hybridizované, neboli energeticky sjednocené. A teďka proč se tak stalo? Vždycky zkuste si to představit takhle. Většina molekul má prostě pravidelné tvary. No a vědci samozřejmě přemýšleli, jak je to možné, a proto vlastně se hledaly různé teorie, které experimentálně by platily, že opravdu by byly schopné vysvětlit ten pravidelný tvar těch molekul. No a když si vezmete, co to znamená pravidelný tvar, pokud by se teďka, když si uvědomíte, jak je to tady nakreslené, pokud bychom měli uhlík, a žádná, pokud by to fakticky bylo přesně tak, jak to máme napsáno tady, podle toho výstavbového principu, jak se zaplňují elektrony, tak vy vidíte, že orbital 2s má menší energii než orbital 2p. To je prostě v základu toho výstavbového principu. A tím pádem tato vazba, tato první, která vychází z orbitalu s, tak by teoreticky byla třeba kratší. Zatímco tři vazby by musely být, tady ty tři by měly stejnou energii, ale musely by mít energii větší. To znamená, pravděpodobně by to vypadalo nějak tak, že by takhle byly prostě tři obrovský dlouhý vazby, nebo prostě nějakým způsobem naopak, ale v žádném případě by každá z těch vazeb nemohla být stejná. A proto vlastně existuje ta teorie hybridizace, která říká, že vlastně ve chvíli, kdy dojde k tvorbě těch sigma vazeb, tak dojde k takzvané hybridizaci, tedy energetickému sjednocení. A všechny tyto čtyři původní orbitaly, které jeden z nich měl nižší a tři měly vyšší energii, najednou po té hybridizaci budou mít energii stejnou. No a teď terminologicky, jenom abyste věděli, jak se to používá. Tady to byl původní orbital S, tady to byly tři orbitaly P a teďka nově po té hybridizaci se ten každý orbital bude jmenovat podle této celé hybridizace. A to znamená, že když se nám tady spojili energeticky jeden orbital S, napíšu S1, ale uvidíte potom, a dáváme jeden, druhý, třetí orbital P, takže orbitaly jsou tři, tak vlastně jedničku často nepíšeme, proto vlastně tato hybridizace se jmenuje SP3, protože došlo k energetickému sjednocení jednoho orbitalu S a tří orbitalu P. Takže teďka nově, tedy tato hybridizace se nazývá SP3 a každý z těchto nových orbitalů už je SP3, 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 SP3. Tak, to je tedy to důležité. Čili ještě jenom jednou to zopakuju. Všechny sigma vazby, které vychází z toho středového atomu, budou vlastně z těch orbitalů, které vychází, tak budou energeticky sjednocené. A to je právě ta teorie hybridizace. No a potom ta hybridizace se nazývá podle všech těch orbitalů z toho středového atomu, tedy uhlíku, ze kterého vychází ty vazby, tak se jmenuje přesně podle toho, kolik jich je v té hybridizaci. No a je to SP3 hybridizace, tedy každý z těch nových orbitalů energeticky sjednocený se nazývá SP3. Tak. No a teďka, jak se pozná ten tvar? Tak, ten tvar máme, když si vlastně vezmete, vy máte čtyři vodíky okolo jednoho uhlíku. No a když vlastně máme tady tuhletu situaci, tak musíte si uvědomit, že se to nějak pravidelně musí uspořádat kolem toho uhlíku. No a jak se můžou čtyři vrcholy nějak pravidelně uspořádat kolem uhlíku? Tak. Do nějakého geometrického tvaru, který je pravidelný, takže buď by vás třeba mohl napadnout čtverec, protože byste měli prostě uprostřed uhlík a tady by byl vodík, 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 vodík. Druhá možnost, která by vás třeba mohla napadnout, by byl takzvaný čtyřstěn, neboli tetraedr. A ten mám trošku problém nakreslit, ale jenom se trošku pokusím. To znamená, teďka vám ho nakreslím, ale potom vám ho ještě ukážu. A to znamená, měli byste podstavu trojúhelníku,
Takže první, druhý. Tady někdy to by byl třetí. A nahoře by byl vrchol. To znamená, bylo by to nějak takto. A tady někde uprostřed by byl právě ten uhlík. To znamená, ty vrcholy by byly vlastně těmi vodíky. A takhle by vypadal jakoby tetraedr. No a teďka já si můžu vybrat? Ne, to nejde. Vy se musíte vždycky zauvažovat, případně si to prostě naspaměť naučit, že když máte SP3 hybridizaci, tak aby to bylo co nejvíce energeticky výhodné pro ten uhlík, aby měl nějaký, jako kdyby ten v tom metanu, jakoby, aby měl nějaký tvar, tak vlastně musíte brát v potaz to, že ty vazby znamenají elektrony. To znamená, každá vazba tady znamená elektrony. A oni se samozřejmě v prostoru snaží uspořádat tak, aby se co nejméně odpuzovaly. To znamená, kdybyste je měli moc blízko, tak ty vazby se budou odpuzovat a samozřejmě se budou snažit odtáhnout. Takže se musíme podívat na vazebné úhly v těchto geometrických útvarech. No a z geometrie, z matematiky víte, že vlastně když máte vazebný úhel, to je vždycky úhel, který svírá jeden atom se dvěmi vazbami, které z něj vychází. Tak vlastně tady je to přesně pravý úhel. Ve čtverci tam máme prostě pravý úhel. Jo, úplně přesně. No a kolik je to v tetraedru? V tetraedru je to 109 stupňů. Takže tady máme 109 stupňů a tady máme 90. Takže tady je náš vítěz, protože 109 stupňů je samozřejmě v prostoru trošku dál. To znamená, že oni se budou méně odpuzovat a proto tetraedr je vlastně, a tetraedr odpovídá hybridizaci SP3. To znamená, takhle se nejméně odpuzují v tom prostoru a proto vždycky metan má vlastně v prostoru tetraedrický tvar. Takže pro vás prakticky to znamená, že když si určíte z té elektronové konfigurace hybridizaci, tak to se jmenuje SP3, tak z toho potom vždycky vyplývá jeden nějaký určitý tvar. A pro SP3 platí, že je to vždycky tetraedrické prostorové uspořádání. Tak a teďka bych vám ráda jenom ukázala, jak to vypadá skutečně v prostoru, protože já mám vždycky problém, jako kdyby to kreslit, protože nejsem vůbec jako nějak nadaná na tohle. Takže teď se podívejte. Tak to vypadá metan, tak to má tady tu černou kuličku, to znamená tady ty bílé jsou tedy vodíky. A vidíte, jak v prostoru se uspořádá právě vlastně do toho tetraedrického uspořádání. Jo, takže tohle to vysvětluje teorie hybridizace, proč vlastně metan, kdyby jsme se na něj koukli pod třeba elektronovým mikroskopem, proč vlastně vypadá takto, přestože vazby vycházejí jedna z orbitalu S a tři z orbitalu P. Toto vysvětluje teorie hybridizace.